Dobré pane, vítám vás v dalšího videa. Dneska se nacházíme v Tobogačan v Hradeckém Futuru a jdem se podívat, kolik triků tady dá skočit. Takže jako první trik, který mi tady napadá, je backflip. Takže první jsme teďka začali backflipem a postupně budeme full, double full, triple full. Jako další máme kvastu a tak dále, ale to bohužel já ani Matěj neumí, takže pokročíme dál a to jsou frontflipy. Tak a tolika poslední taková třetice, do třetice všeho dobrého jsou sideflipy. Všechny vruty máme, ale teďka ještě jsme zapomněli na jednu věc, a to jsou doubly. Takže double side, double back a double front. Teďka doubly máme, vruty máme, ale každý salto má i svoji variaci. Například full hyper, full shuriken, třeba shuriken cutter a takovýhle, takže teďka to zkusíme nějak skočit. Tak určitě ne. Takže teďka jsem do toho moc nemluvil, viděli jste tady, jak jsem udělal třeba balauty a pullovery a takový různý krabeny ze zad a z břicha. A teďka se vrhneme na třetí kapitolu, tady těch jako takových divných skoků. A to budou takové moje krabeny, například Cork Zero, Alien, Cork 360 a takový prostě krabeny, které vám ukážu. A sadím se, že možná z toho 2 až 3 budete znát, jinak ne, takže napište do komentářů, jestli ty triky třeba znáte a taky ještě napište jeden komentář a to je, jaký triky jsme třeba vynechali, který byste udělali. Mezi tím jsem udělal tenhle triky, tak mě napadlo, že jste neudělali flick a... Jak se jmenuje? From hand train. To je přemet. Takže přemet a flick. Nějaké teda skuky random jsme dali a teďka se posuneme na takovou další část, poslední, a to jsou triky o stěnu.
Takže jo, všechno na tady tý olympijský trampolíně máme splněné a teďka se vrhneme do tady další části Toboga Jump a jdem si zkusit někde nějaký jiný triky. Gatea jsem dal, teďka gate full. Dobře, gate full už dělat nebudu, ale dávám sem klip, jak jsem ho dělal, když jsem do těch top 10. A teďka se jdeme posunout tady na ten swing a... Teďka uděláme swing gainer full. Počítáme to a teďka Matěj udělá gainer tady z té věže. Takže sdělá informací, Matěj to neudělá, takže budu udělat já. Teďka jsem se přesunul, jsem na tady dlouhou trampolínu. A mám ukázat různý triky z jedné nohy, takže cheat gainer, core, kickdomoon, zabalenej, nezabalenej, rozbalenej, přebalenej. A potom taky ukážem třeba rundáty karty a takový věci. Excuse me, English or Spanish? Maybe you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace. Takže jo, takže na dlouhý trampolíně jsme něco skákali a teďka jdeme sem na tady ty bloky. A jakož základní skoky každý z vás umí a je to jednoduchý, tak ty základní skoky nebudeme dělat a ukážeme vám jenom ty těžký, protože prostě to umíte, to vám ani nemusím ukazovat, to ví, je moje babička. A hele, konec videa, moje hlava momentálně vybouchla, protože už nevím, co tady mám dál zkusit za triky, takže napište do komentářů, jestli nějaký triky ještě nemyslíte a veselé vidíme z dalšího videa, takže nastaranou.